Vítám vás u tohoto videa na kanále Rychlé tutoriály. V tomto videonávodu si ukážeme, jak můžete zapnout a nastavit mobilní hotspot ve Windows 10. Nejprve přejdeme do vyhledávání výrazu ve Windows a napíšeme tam mobilní hotspot. Když se nám to vyhledá, tak klikneme na nastavení mobilního hotspotu a přesměruje nás to do nastavení Windows. Jako první si tady můžeme nastavit to, jestli chceme připojení k internetu sdílet přes Wi-Fi, popřípadě přes Bluetooth. Tady si nechte přednastavené Wi-Fi. Pod tím si můžeme nastavit název sítě a také heslo k síti. Když klikneme na upravit, tak nám vyběhne tabulka, ve které si můžeme změnit, jak jsem již zmiňoval, název sítě a také síťové heslo. Klikneme na uložit a uloží se nám údaje o mobilním hotspotu. Všechno máme tedy nastaveno a teď zbývá pouze hotspot zapnout. Uděláme to jednoduše tak, že sedeme úplně nahoru a klikneme tady na zapnout. Takže to jsme si tady ukázali, jak si můžete nastavit a zapnout mobilní hotspot ve Windows 10. Pro toto video to bude všechno, pokud máte nějaký dotaz, tak ho napište do komentáře. No a pokud ještě neodebíráte kanál Rychlé tutoriály, tak určitě budu rád, když tak učiníte. Mějte se a nashledanou.